8. den naší cesty a my jsme vyrazili na túru na Zumaia Flyš. Flyš je německý výraz, to znamená to hornina náchylná k sesuvu. Bylo to moc hezký, jsou to takové vrstvy sedimentu, se skládaný jedna na druhou. Je to opravdu pěkný. Je 9. den ráno, my jsme v Galdona kempingu. Zaplatili jsme za noc 22 €, včetně elektřiny. Paní recepční byla hrozně moc milá, dokonce Adámkovi dala kindervejce. A máme úplně luxusní spot. Nevím, jestli uvidíte, je trošku možný opad, ale tamhle vzadu je moře. A teď se s Adamem seberem a půjdeme k němu pěšky dojít. Maminka je trošičku zničená ze včerejší procházky, takže za náma dojede autem. Dnes jsme se rozhodli, že prozkoumáme Bilbao, našli jsme skvělý flek na zaparkování pod kamerama přímo u fotbalového stadionu, takže jdeme na to. Desátý den naší cesty, Štelplac s bazénem.
Jsme Labirinto del Valle Presento. Pokyny jsou následující. Žádný běhání. Jsou tu 4 nouzové východy. A dítě má vždycky jít s jedním z nás. Je to fakt sranda, prej chodíme do kolečka. Já si myslím, že ne. Já si myslím, že jsme tady učili asi tak 3krát a to je to stejný kolečko. Není to stejný kolečko. Pojďte. Zase vyjdeme tady v té slepý, já ti říkám, že jo. To je doopravdy masakr. My tady jdeme 8 minut a vůbec nevíme, ale. 15 minut. A víte, kde jsme? U vchodu. 18 minut a jsme uprostřed. Neuvěřitelné. Placák. Poslední chvíli. Kolik nám trvalo? Hm? 50 minut. Už se snažíme čítovat a nějak nám to nejde ani s čítováním. Po hodině jsme se nechali vyvízt pánem nouzovým východem. Nedali jsme to, je to fakt šílený. Jedenáctý den parkujeme u města Panes na Štelplace, který je zadarmo, ale je takový nic moc. Jsme u silnice, jezdí tu docela rychlá auta a je to takový velký asfaltový parkoviště. Řekni upřímnou recenzi na studijský speciality. Je to tady odporný, je tady zima a žerou samý sračky. Čau.
Kvůli špatnému počasí jsme museli změnit plány. Bohužel severním Španělsku i severním Portugalsku má prostě padat průměrně 20-30 mm srážek denně, teď celý týden, takže jsme si řekli, že to nemá úplně cenu. A řekli jsme si, že vyrazíme vnitrozemím Španělska místo toho. Teď jsme v regionu Castilla a León. Plánujeme hodně zastávek v regionu Extremadura, kde máme vyhlídnutých spoustu pěkných míst. A dneska jsme jinak měli den blbec. Celý to začalo tím, že jsme zjistili, že Adam má teplotu. Ono se není asi moc čemu divit. Koupal se hodně ve studené vodě, zmokli jsme hodněkrát, ale snad to bude jenom nějaký nachlazení a bude to dobrý za 2 dny. Potom jsme pokračovali, chtěl jsem ušetřit na dálnici, takže jsme jeli místo toho po nějaký takový silnici, která vypadala jako rychlostní, ale úplně nebyla. Byla to prostě fakt druhá třída někde územkým kanionem a já trošku štrejchla z vodidla, ale nevadí, upřímně. Máme další šrám nad Giuseppem, ale už jsme ho koupili s tolika šrámama, že tenhle nás fakt nerozhází. Je to úplně prťavý. No a jedeme o 10 minut později. Jsme potkali protijedoucí auto, takže jsme oba dva zastavili, nemohli jsme se vyhnout, prostě někdo musel o kousíček couvnout. No ale za tím autem jela skupina motorkářů a první to nedobrzdil. Možná jestli lehům se ťuknul jenom předním kolem do toho auta, ale upadnul. A vezl s sebou paní a pán místo se zvednul hned a místo toho, aby šel zvednout paní, tak šel zvedat motorku a koukat, jaký má odřenou. No, neměl jí odřenou vůbec, trošku ten padací rám, ale podle mě jako taky běžný šrám asi. A tak jsme si všichni ukázali, jakože OK, a jeli jsme dál. 13. den, Ádikovi pořád není dobře. Dneska Áďa podnikne takový ty nezbytný, ale otravný věci. Jako vyprát, nakoupit, dojedeme do Leonu, tam to všechno provedeme. Pak chceme sehnat štelplac s elektřinou, což je trošku složitější. Má být fakt hnusně teď, dokonce i tady. Takže budeme sedět s Ádíkem v kabině, hrát s ním různé hry a tak. Dneska spíme gratis ve vesničce Cañizo. To tady odlehlej region a všude okolo jsou jenom pole, občas nějaký hospodářský zvířata. Dokonce je zdarma je elektřina. Zajímavě tu mají řešenou výlevku vody. Kuk. A tady je napouštění čisté vody. A tohle je ďábel, já ho pustil a byl jsem jak v nějaký grotesce. Já jsem tady lovil tu svoji protostahovací hadici po celém parkovišti. Za náma parkují ještě nějaký Holanděni tamhle. Doufám, že mě neviděli, protože si jinak toho museli utrhnout tlamy. Den Adámkovi je líp a my jsme se byli podívat na ptáky a viděli jsme kolpíka bílýho. V Čechách hnízdí jenom 3 až 11 párů, takže velká vzácnost.